Dobrý den, my se u tohoto videa budeme věnovat problematice poznámek pod čarou v aplikaci Microsoft Word. Na úvod bychom si mohli říct, co to vlastně poznámky pod čarou jsou, k čemu jsou dobré, proč je dokumentu používat. Poznámky pod čarou jsou výborným nástrojem, který nám umožňuje k určité části textu nebo k určitému objektu, který se v tom dokumentu nachází, přidat svoje vlastní stanovisko, zaujmout nějaký názor, významově ten pojem doplnit, provést překlad nějakého cizího slova, vysvětlit nějaký cizí pojem, nějakou operaci nebo nějaký děj, který v tom textu vyjadřujeme pouze nějakým konkrétním slovem. Poznámce pod čarou můžeme rozvést odkaz na použité zdroje, použitou literaturu. Můžeme uvést alternativu, názor svůj nebo někoho jiného. V podstatě je to velmi univerzální nástroj, který jednak dokáže tu práci zjednodušit v tom, že pokud já přímo kontinuálně v tom textu tyto poznámky pod čarou používám, tak se můžu vyhnout tomu, že na závěr toho dokumentu budu muset vytvářet nějaké seznamy cizích slov, seznamy použitých pojmů a podobně. Navíc pro toho čtenáře je toto mnohem příjemnější, protože místo toho, aby neustále odlistovával do zadní části toho dokumentu, tak i hned na té stávající straně vidí, co to slovo znamená, co ten pojem představuje, jaký má ten autor na to názor, co může tam být, jak už jsem zmiňoval, nějaké rozšiřující informace. Pokud chce pátrat po zdrojích, dohledat si dodatečné informace, zase mu můžeme tímto způsobem dát k dispozici odkaz na zdroj, na další literaturu a podobně. Takže velmi užitečná část a my se podíváme, jakým způsobem s poznámkami pod čarou zacházet. Tak. Já si můžu vybrat nebo najít v dokumentu libovolné místo, které budu chtít označit poznámkou pod čarou nebo ke kterému budu chtít přiřadit poznámku pod čarou. Já jsem v té své práci použil ukázku z knihy od Julese Verna Tajuplný ostrov. V té knize je celá řada technologických popisů, postupů, jmen a podobně. Takže například, když kolonisté pojmenovávali jednotlivé části ostrova, tak je pojmenovávali podle různých státníků a představitelů té doby. Takže v hoře dali jméno Franklinová. No a pokud bych chtěl tomu uživateli přiblížit, kdo to byl Benjamin Franklin, tak můžu použít právě tu poznámku pod čarou, takže nastavím se kurzorem na slovo Franklinova. A nahoře v záložkách se přepnu na reference a mám tady celou kategorii nástrojů, která se věnuje právě poznámkám pod čarou. Takže já pokud si tam vložím poznámku pod čarou, tak to slovo se mi automaticky označí horním indexem, objeví se mi tam ta čára a pod stejným číslem potom můžu si zapsat nějaký svůj vlastní text, takže dejme tomu, budu chtít něco napsat o tom Benjaminu Franklinovi. Takže si tady napíšeme Benjamin Franklin. No a v podstatě tam můžu napsat, cokoliv mě napadne, nebudu tam asi psát celý jeho životopis, pokud bych chtěl uvést o Benjaminu Franklinovi nějaké podrobnější informace, včetně třeba nějakých životopisních údajů, jeho fotografie a podobně, tak bych třeba použil textové pole, kde bych se potom tomuto člověku věnoval. Já si tam v tuto chvíli tam skopíruju už předpřipravenou část textu, to znamená, dejme tomu, toto by byla část, které bych se v poznámce pod čarou věnoval tomu Benjaminu Franklinovi. Zase mám tady teďka použité různé
typy těch fontů, takže je dobré si to sjednotit, takže ideálně, a většina směrnic to tak vyžaduje, chce, aby jsme ten font nastavili na stejný font, který používáme v rámci toho dokumentu. Nastavili si velikost písma, používá se většinou o stupeň nižší. Můžeme použít kurzívu, standardně tu poznámku pod čarou zobrazujeme běžným textem. Obrovská výhoda těch poznámek pod čarou, pokud je vytváříme prostřednictvím toho nástroje, který je k tomu ve Wordu určený, je to, že ten Word si automaticky všechny ty poznámky sám hlídá, čísluje, organizuje. Nemusíme se o nic starat, pokud do toho dokumentu budeme nadále vstupovat, budeme do něho přidávat nějaký text, obrázky nebo naopak něco mazat. Ten Word si automaticky hlídá, aby ta poznámka se vždycky nacházela na té straně, z které je na tu poznámku odkazováno. Pokud ty poznámky přidáváme, on si je sám čísluje, hlídá si jejich pořadí a podobně. Takže já třeba teďka jsem si všiml, že před tou Franklinovou horou je tam ještě pojmenován záliv po George Washingtonovi, takže budu chtít ještě něco o tomto člověku. Nicméně Franklina už mám daného jako jedničku, Washington by v tuto chvíli byl jako dvojka. Pokud bych to dělal manuálně, musel bych to celé přečíslovat. Zase se o to nemusím starat, Word už se o to postará za mě, takže stačí kliknout na poznámku pod čarou. On mi automaticky prohodí Franklina a Washingtona. Vidíte, že mi Franklina posune na druhé místo a umožní mi v rámci toho indexu 1 napsat nějaké informace o tom George Washingtonovi. Takže budeme psát do George Washingtonovi. Takže George Washington. A zase, abych si tam mohl dokopírovat nějaké informace v rámci toho George Washingtona. A zase bych si nastavil vlastnosti té poznámky pod čarou. Samozřejmě, pokud bych ten text psal a nekopíroval, tak to, co se stalo mně, by se vám nestalo. A pokud ty texty takto překopírováváte z nějakého jiného zdroje, jednak ten zdroj by měl být zase citován, i pokud je součástí poznámky pod čarou. A nebo lze pro ty poznámky pod čarou potom si vytvořit svůj vlastní styl, tak aby to bylo jednodušší. Zase můžu udělat to, že si třeba pro ty poznámky pod čarou nastavím nějakou mezeru za odstavcem, aby to tam nebylo tak přilepeno na sebe. No a už si dávám ty poznámky vytvářet tím mým libovolným způsobem. Takže já tady ještě mám pojmenování toho ostrova, takže oni ho tady pojmenovali jako Lincolnův ostrov, takže zase bych něco mohl napsat o Abrahamu Lincolnovi. Takže dáme si zase reference, vložíme si novou poznámku pod čarou. Vidíte, že automaticky je nastaveno průběžné číslování poznámek pod čarou, to znamená od jedničky až po x tou hodnotu, kterou použiju v tom dokumentu jako poslední. No a zase si můžu tadyhle nakopírovat nějaké informace o Lincolnovi, zase si můžu upravit parametry toho dokumentu tak, jak budu potřebovat, nastavit si jeho číslování a podobně. Tak, já už dál v těch poznámkách pod čarou pokračovat nebudu, bylo by to totožné a opakující se. Nicméně ukážu ještě pár věcí, které je dobré u těch poznámek pod čarou znát. Já ty poznámky pod čarou jako takové můžu v podstatě vkládat trojím způsobem. Pokud si ty poznámky pod čarou dám zobrazit v té záložce reference a rozbalím si tady ten nástroj, tak se mi objeví okno, kde si můžu nastavovat
kde si můžu nastavovat jednotlivé parametry těch poznámek pod čarou. To znamená, můžu si umisťovat nebo můžu si nastavit, kam chci tu poznámku umístit, jde si rovnou pod text nebo vždycky na konec stránky, standardně na konec stránky. No a důležité je tady to číslování, jestli bude průběžné, anebo jestli bude tvořeno pro každý oddíl zvlášť, anebo jestli bude pro každou stránku zvlášť. Pokud nám to směrnice neurčuje, tak je celkem na nás, jaký způsob toho číslování volíme. Většinou používáme to průběžné číslování, eventuálně číslování každé stránky zvlášť, takže pokud já to dám použít, tak vidíte, že na straně 6 mám poznámky pod čarou číslovány 1, 2 a na straně 7 mi začínají opět od jedničky. Pokud na konci té mé práce nedělám nějaký seznam těch poznámek pod čarou, tak je to jedno. V případě, že bych ten seznam vytvářel, tak mi nezbývá nic jiného, než použít to průběžné číslování, protože tam by se potom už opakoval. Tak další obrovská výhoda poznámek pod čarou, kromě toho, že ten uživatel samozřejmě narazí v tom textu na jméno Washingtona a okamžitě si může přečíst v té poznámce dole na té stávající stránce, o koho se jednalo, tak tady funguje i velmi dobře propojení toho indexu s tou poznámkou pod čarou. Takže pokud si ten uživatel na ten index najede, tak se mu okamžitě v tom kontextovém rámečku, v tom obdélníčku objeví ten upřesňující text té poznámce. Jo, takže on dokonce ani nemusí očima sjet na konec té strany nebo odrolovávat směrem dolů, ale v případě, že pracuje s tím elektronickým dokumentem, tak okamžitě vidí to, co my mu tam chceme s tou poznámkou pod čarou sdělit. Je to úplně vynikající k tomu, že se nám tam, když se nám tam budou vyskytovat nějaká cizí slova, i hned je můžu vysvětlit, ten uživatel si najede na ten index, okamžitě vidí význam toho slova. Je to úplně jiný level, než když na konci toho dokumentu dám nějaký seznam cizích slov a použitých výrazů a kvůli každému cizímu slovu, kterému ten uživatel třeba nerozumí, musí odlistovávat a obracet stránky na konec dokumentu a tam dohledávat, co ten pojem znamená. Takže za mě mnohem komfortnější způsob pro toho uživatele, jak s tím dokumentem potom dál pracovat. Úplně stejným způsobem potom ty odkazy na literaturu můžu pomocí poznámky pod čarou upřesnit, dát tam odkaz na nějakou webovou stránku, která o té problematice pojednává a zase neuvěřitelně potom usnadním tomu uživateli práci. Takže to by byly poznámky pod čarou a jejich použití. Já věřím, že se budou hodit a že je to záležitost, která je relativně velmi snadná a ušetří potom spoustu času a práce při závěrečném formátování toho dokumentu. Takže já vám děkuji v tuto chvíli za pozornost, mějte se hezky a naschledanou.